Přeji vám všem krásnou sobotu, Boží požehnání. Mám na vás jednu otázku. Já jich možná budu mít víc, ale jedna taková ta první základní. Když se zeptám, to je předotázka, prosím vás. Když se zeptám, co to jsou za kytky, tak mi odpovíte růže. Není to problém, víte. Tak jako tady asi by nebyl problém, když se zeptám, že mi řeknete gerbery. A když se vás zeptám, a to je ta otázka, jakou barvu má můj oblek? Tmavou, šalamounsky. Jakou? Šedočerná. Slyšel jsem černá. Možná bych každému měl říci, že to tak není, protože určitě výrobci tomu dali nějaký název, anebo také můžu říci, že každý má pravdu. Víte, ptám se proto, protože jenom chci, abychom porozuměli, že teď vám chci přečíst pohled jednoho člověka. A kolik lidí má, se na něco dívá, má své pohledy. A to je pohled člověka, nebo možná lidí, kteří se dívají na nás, na adventisty. Zajímalo mě, co ten moudrý přístroj, počítač a v něm ti strejdové, co tam jsou, že ten strejda Google, co tam o nás píše. Tak jsem si to našel, tu otevřenou encyklopedii, a oni tam popisují historii vzniku církve adventistů, kdo to jsou, trošičku jak věří. A pak tam je jedna záležitost, jak církev adventistů misijně pracuje. Prosím vás, když hovoříme o evangelizaci, o misii, co tím máme na mysli? Čeho chceme dosáhnout? Naplnit modlitebnu? Zaplnit volná místa? Aby ten počet členů rostl? Aby rostla církev? Mluvil jsem s jedním svým kolegou ve Fridlantě, evangelickým farářem, a tak jsme hovořili o evangelizaci, mluvili jsme o misii, o jeho členech, protože tam oni měli kostel na Ostravici a v zimě tam byl problém dojet. A já jsem mu nabídl, že se můžou scházet u nás v modlitebně v neděli. A mezi jiným mu říkám, víš, a kdybys nemohl, tak není problém, já sice neumím vysluhovat podle evangelických pravidel bohoslužbu, ale Božím slovem bych dokázal jim posloužit. A pak jsem mu řekl, víš, a nevnímej to, prosím tě, že bych ti chtěl ty tvé členy přetáhnout. Já bych je chtěl přiblížit k Pánu Ježíši, dostat blíž. A on říká, víš, já to tak nevnímám. Já to nevnímám, protože my musíme jít blíž k Pánu Ježíši Kristu. A teď jenom to, co o nás píšou v té otevřené encyklopedii o té naší evangelizační práci. Podobně jako svědkové Jehovovi a Mormoni, získávají adventisté členy také misijní službou Dům od domu. Nabízejí knihy o zdravé výživě a zvou na přednášky o zdravém životním stylu. Teprve poté navazují na Bibli a na adventistické učení. Již touto taktikou se církev adventistů sedmého dne i u nás dostává do podezření ze sektářství. Protože při navazování kontaktů adventisté často nedávají najevo, že za jejich aktivitou je příslušnost k náboženskému směru.
Čím více se však nový zájemce dozvídá o adventismu, tím více se jídelní doporučení mění v náboženské příkazy založené na adventistickém výkladu Starého zákona. V misijní a charitativní činnosti adventisty motivuje vědomí blízkého Ježíšova příchodu a očekávání soudu nad světem. Souhlasili byste s tím, to, co je tady napsáno, co tam píšou? S mnohým bych se ztotožnil. K mnohému bych určitě chtěl něco dodat. Že to tak není. Ale já jsem už na začátku říkal, že tak jako ten oblek je tmavý, to je to nejvystižnější vyjádření, a někdo řekne tmavomodrý, černý, šedočerný, to je pohled člověka. Pohled lidí, kteří takhle nás vnímají a vidí. Je tam také kritika. Pod tím vším byla kritika naší církve. Nebylo tam toho moc, ale přesto tam něco bylo napsáno. Církev adventistů 7. dne je mimo jiné často kritizována za svůj pocit výjimečnosti, za skrytou misii a za Ellen Whiteovou. Zeptám se, prosím vás, co říkáte, když tam píšou, že nás kritizují za pocit výjimečnosti. Vnímáte, že církev, naše církev je výjimečná? Ano nebo ne? Ne? Ano? Asi je 100% pravda, že je výjimečná. Je jiná, je zvláštní. A zase nestačí jenom říct, je výjimečná. Je potřeba dát nějaký ten dodatek k tomu, proč je výjimečná, proč je zvláštní. A že to není kritika, ale že s tím. Ale pravdou také je, že mnohdy, to ne církev, ale my lidé, si zakládáme na své výjimečnosti. A teď bych nechtěl nikomu ublížit, protože sám mám pocit, že jsem v církvi, která je výjimečná. Pocit. Já vím, že je výjimečná. Jinak bych také v této církvi nebyl a nesloužil jako kazatel. Protože já nejsem rozený adventista, ale do té církve jsem přišel v 19 letech. Z jiné církve. A když mluvím se svými přáteli, tak jim také říkám, víš, proč jsem odešel z církve evangelické a stal jsem se adventistou? A dávám to své vysvětlení. Proč? Ano, to není jenom pocit výjimečnosti. Něčím je ta církev výjimečná, zvláštní. Ale když si budeme zakládat na výjimečnosti, tím chci říct, povyšovat se nad jiné, tam je někde chyba. Tam je někde problém, který není v Pánu Bohu, ale ve mně, když to takhle budu dělat. Kdybych vám položil další otázku, představte si, že přichází k vám nějaký reportér nebo novinář s mikrofonem nebo s diktafonem a teď se vás zeptá, můžete mi prosím vás říct, proč jste adventista nebo adventistka? Co byste odpověděli? Proč jste tím v oblasti náboženského života, čím jste? Protože jsme zvláštní církev? Proto? Mnoho lidí chce ve svém životě něco změnit. Mnoho lidí touží něco změnit. Někdy k tomu mají sílu, mnohdy ne. My jsme minulou sobotu odpoledne
A víceméně bratr se omlouval a měl bych se omluvit já za náš sbor, že jsme změnili místo konání křtu. Ale ono tak přicházelo, my jsme velice chtěli splnit přání křtěnců, aby to bylo v přírodě. A když jsem skončil kázání v Jablunkově, tak jsem v návsi, tak jsem se podíval ven a říkám, no mohlo by to vyjít. Přišla manželka a říká, podíval ses nad Javorovi. A tam už bylo teda hodně mračno. Vyšel jsem ven a říkám, no nejlíp bude, když zajedu do Bystřice. Byl tam bratr Vladek Polok a tak jsem si říkal, on bude mít další kázání. To ještě stihnu všechny. A opravdu zajel jsem tam. V návsi už pršelo. Tam ještě ne. A když skončila pobožnost, tak začalo pršet i v Bystřici. A to byla ta změna. Proč jsme to nakonec rychle napustili vodu v Bystřici a nešli jsme ke splavu. Víte, tihle lidé, bylo ke křtu šlo 7 lidí. Jeden byl z adventní rodiny. Ostatní z jiných církví. Možná lidi vede k rozhodnutí nějaký pocit, ale to, co je druhá věc, oni chtějí ve svém životě něco změnit. Když čteme příběh o bohatém mládenci, co říkáte na něho? Přichází za pánem Ježíšem a říká, mistře, co mám ještě udělat? A pán Ježíš mu říká, víš, udělej tohle, tohle, a když ještě uděláš to, tak to bude všechno dobrý. A jak reaguje? Ale tohle všechno mám od svého dětství, od své mladosti. Já všechny tyhle věci plním. Jak to, že nebyl spokojen? Co mu chybělo? Víte, tu nespokojenost můžeme prožívat i my, letití adventisté. Lidé, kteří jsme byli pokřtěni před mnoha lety. Donedávna jsem si stále říkal, jsem ještě takový služebně mladý adventista. Rozumějte, že jsem nedávno přišel do církve. A najednou jsem si uvědomil, že tam jsem déle po tom svém křtu jak 35 let. Už to není to nejmladší. Tak jako bohatý mládenec byl nespokojen se svým stavem života, křesťana, tak i lidé touží něco změnit. Víte, to, co mě vedlo, nebylo, že jsem chtěl změnit církev. To jako mnohdy lidé mění politickou stranu. Přechází z jedné do druhé. Nebo vnímáte, že lidé chtějí změnit jenom nálepku církev z jedné církve do druhé? To není o tom. Lidé touží přijít blíž k Pánu Bohu, k Pánu Ježíši Kristu. A tohle to vždycky říkám svým kamarádům, přátelům. Vážení, mě Pán Bůh zavolal, oslovil a rozhodl jsem se, že půjdu blíž k němu. Apoštol Pavel, když píše v listu Koloským, a já jsem víceméně i tohle o tom hovořil se křtěnci, tak on tam píše, Pán Bůh nás vytrhl z moci temnosti a přenesl do království milého svého syna. V němž máme vykoupení v jeho krvi. Koloským v 1. kapitole, tam 13. 14. verš. Pavel tohle píše. My si neuvědomujeme, ať jsme v jakékoliv církvi, i když jsme křesťané, neuvědomujeme si mnohdy jednu věc, že není střední cesta. Buď to patříme moci temnosti, a nebo tomu druhému, Pánu Ježíši Kristu. Když se nepřiznáme k jednomu, k Pánu Bohu,
Vážení, můžeme hovořit neustále o tom, že jsme věřící lidé, ale sloužíme tomu druhému. Pán Ježíš to často říkával. Boží slovo říká, nelze sedět na dvou židlích. Ono chvíli to dá se vydržet. Víte, v té Bystřici, kdo jste tam byli, tak víte, že ty židle jsou koncipovány tak, že když se spojí, tak je to jak lavice. Takže nerozeznáte, že sedíte na dvou židlích. V tom křesťanství mnohdy nerozeznáme, že sedíme na dvou židlích. A přesto potřebujeme, aby nás Pán Bůh povolal. Aby nás Pán Bůh vytáhl z toho, abychom se posadili ještě pohodlněji. Být křesťanem, adventistou, neznamená být jenom pokřtěn. Být adventistou, to neznamená jenom přispívat na tu církev. Kdysi vždycky ke konci roku, buď to přišel někdo z presbyterstva, anebo lidé už pamatovali, že mají zajít na faru a zaplatit takzvané lavkové nebo lavičné, nevím, jak se tomu přesně říkalo, ale to bylo to místo, nebyl to dar prostě, ale říkávalo se, platím si to místo, které tam v tom kostele mám. Jde mnohdy tím, že dáme desátky, dáme dary, pravidelně chodíme, si říkáme a je to všechno. Bohatý mládenec cítil nespokojenost. Něco bylo špatně v jeho životě. Něco může být špatně v našem životě. Být adventistou neznamená být jen pokřtěn. Dávat církvi dary, ale znamená to proměnu života. Něco změnit ve svém životě. Není to jenom změnit jídelníček, změnit den uctívání Pána Boha. Je to mnohem víc. Svým způsobem být adventistou, být křesťanem, znamená, tak jak to píše apoštol Pavel, být vydržen z mocnosti temnosti nebo z moci temnosti a vstoupit do života s Pánem Bohem, s Pánem Ježíšem Kristem. Vlastně, když si vzpomínáme na svůj křest, co to pro nás znamenalo? Odevzdání se Pánu Bohu. Také do služby. Ono to není lehké odevzdat se Pánu Bohu. Když hovořím s některýma lidma a mám kamarády, s kterýma o Pánu Bohu hovořím déle jak 18 let. A jakoby nic. To je takové to, jestli nám záleží na tom, abychom byli i při tom, když tenhle ten člověk bude spasen. Proč? A tam je ta otázka, ta evangelizace. Proč teda vydáváme svědectví? Proč chceme? Víte, bylo pro mě docela těžké přijmout a nebo pochopit, přijmout. Po sobotní škole byly zkušenosti, pamatujete na to v minulosti. Někdo vystoupil a říká, jel jsem z Těšína na Hnojník, jel jsem z Hnojníka do Těšína, nebo jsem jel tam a tam. Cesta zhruba 20-30 minut, autem vzal stopaře a vypráví, jak mu během těch 20 minut nebo půl hodiny řekl celou Boží pravdu. Celou přítomnou pravdu. A to, co bylo pro mě těžké přijmout, bylo, když pak zaznělo buď to ke spáse, nebo na svědectví. Proč chceme lidem vyprávět o Pánu Bohu, co Pán Bůh pro ně vykonal? Ano, mnohdy je naše slovo, Boží slovo, které my jako lidé řekneme, je na to svědectví. Určitě. Ale ten pocit tady v srdíčku, ten je proč? Záleží nám na spáse toho člověka, na jeho věčném životě.
Proto bychom měli vyprávět o Pánu Bohu. Nejenom mu říct, aby byl bez výmluvy. Pro ty lidi je velice těžké najednou něco změnit. Jeden misionář, stalo se to krátce po druhé světové válce v Berlíně, přišel nebo chodil a hovořil s jedným mužem. Vždycky s ním hovořil o Pánu Bohu. O tom, že ten Pán Bůh mu chce dát úplně jiný rozměr jeho života. Jednou ale ten misionář měl jeden velký problém. Ten muž, kterého navštěvoval, ten misionář měl jeden velký problém, a to byl alkohol. On se vždycky napil a pak dělal binec. Rozmlátil nábytek, zbil manželku, děti. A tak jednou také ten misionář se dovídá, že ten muž zase vyvádí. Vstal a šel k němu, do jeho domu. Přichází tam, podívá se na něho a aniž nějak moc s ním mluví, jenom říká, takže zase to na tebe přišlo. Ten muž zašel do komory, přinesl provaz, svého syna posadil na židli a silně ho přivázal tím provazem, tou prádelní šňůrou k té židli. A pak na něho zakřičel, vstaň. Ten klučina chtěl, rozplakal se, ale ono to nešlo. A ten muž se otočí k tomu misionáři a říká, vidíš, dvakrát jsem na něho křičel, aby vstal, a on nešel, nemohl. Tak se já cítím, když ty mě říkáš, že mám prožít změnu. To nejde. Já takhle jsem taky přivázán. Vážení, tohle ale můžeme prožívat i jako adventisté. Že se od něčeho nemůžeme odtrhnout. Že něčím jsme, nebo k něčemu jsme přivázáni nějakých našich zvycích. Něčem, co Pán Bůh si nepřeje, ale přesto to děláme. Ten misionář chvíli stál a pak zašel ke kuchyňské lince, tam z kredence vytáhl nůž, přišel k tomu chlapci a ty provazy proříz. A pak říká tomu chlapci, vstaň. A ten chlapec vstal. Otočil se k tomu muži a říká, vidíš, tak jako já jsem přeřezal ty pouta tomu chlapci, tak je tady někdo, kdo chce prořezat ta tvá pouta, která tě svazují. Dovolíš mu to? Přijmout Pána Ježíše Krista do svého života, to znamená změnu. Jestliže chceme prosit o Ducha Svatého, rozmysleme si to předtím, než to přání vyslovíme. Protože když požádáme o Ducha Svatého, to znamená v našem životě změnu. Chceme prožívat změny v našem životě? A nebo jsme spokojeni tak, jak žijeme? Mnohé věci nám přece vyhovují. Mnohé věci jsou pro nás dobré. Ten chlapec, když chtěl z té židle vstát, tak vždycky něco, ten provaz ho táhl zpátky. Ten jeho táta, ten muž, vždycky, když chtěl přestat pít, tak ho něco táhlo zpátky. Je to pouze plné odevzdání se Pánu Bohu, Pánu Ježíši Kristu, nebo pozvání Ježíše Krista do našeho života. Chcete-li do našeho srdce. A teď to nemyslím jako fráze, ale opravdově. My jsme dnes hovořili o soucitu. Můžeme být soucitní? Můžeme se to naučit? No naučit se to můžeme. Ale je to pravé, ořechové? Naučit se něco?
Nestane se to pouze zvykem? A nebo když přijímáme Pána Ježíše Krista, tu boží lásku, kterou k nám Pán Bůh, nebo nám Pán Bůh dává, tak vlastně tyhle věci prožíváme, promiňte mi ten výraz, automaticky. To, že vlastně máme soucit, protože máme boží lásku v sobě. Pán Bůh nás chce naplnit jeho láskou. Je to to naše odevzdání se Pánu Bohu. Jinak nás vždycky bude něco táhnout zpět. Evangelický farář Wilhelm Busch byl jednou v New Yorku, byl tam pozván do černošského klubu. Bylo to v době, kdy ještě černoši neměli takové to, tu svobodu možná jak dnes, ale prostě v tom klubu byli sami černoši. Šlo se tam nějak po schodech dolů a on píše, že když sešel dolů do haly, tak tam uviděl sochu a na první pohled bylo vidět, že to je běloch. A tak říká svému průvodci, který byl v černé pleti, a říká, co to tady je? U vás v černošském klubu pomník nějakému bílému muži? Kdo to je? A ten černoch se postavil před tu sochu a docela slavnostně odpovídá, říká tomu Wilhelmu Bushovi, to je Abraham Lincoln, můj osvoboditel. To je Abraham Lincoln, můj osvoboditel. Možná bychom potřebovali častěji se postavit před ten pomyslný kříž na Golgotě, na kterém visí Pán Ježíš Kristus, a mnohdy říci, to je Ježíš Kristus, můj osvoboditel. Víte, když řekneme náš, tak je to všeobecné. Za to my, náš, se může mnohé schovat. Ale když řekneme můj, to už něco znamená. To je Ježíš Kristus, můj osvoboditel, můj osobní spasitel. Chceme žít křesťanským životem. Na to potřebujeme čas. Máte čas na Pána Boha? Pohlcuje vás ten dnešní svět, to, co je? Máte problém najít čas? Já jsem křesťancům četl slova zapsaná ve Skutcích a ten příběh, kdy Pavel se dostává v Jeruzalémě do vězení a je přiveden před Félixe a Druzilu. Znáte ten příběh, kdy tam přichází a to je vlastně ve 24. kapitole Skutků a od 24. verše 25. a tam je napsáno, že po několika dnech přišel Félix s Druzilou, manželkou svou, která už byla židovka, zavolal Pavla a slyšel od něho o víře v Krista. On byl obviňován z buřictví. Pavel se brání a říká, zkus se Felixi zeptat kohokoliv, kdo tam byl, zjistí, že ne, že jsem pouze vyprávěl o Kristu. Ano, tomu se přiznávám. A tak říká, víš to, a tak ten Felix s tou svou manželkou, s židovkou, si ho nechají zavolat a ptají se ho. 25. verš říká, a když on vypravoval o spravedlnosti a o zdrženlivosti a o budoucím soudu, ulekl se Felix a odpověděl, nyní odejdi a včas příhodný povolám tě. Možná jste prožili, když jste chtěli někomu vyprávět a on teď říká, ne, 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 víš, teď ne. Teď ne, protože jeden člověk byl v lázních, měl zajímavé náboženské knihy pro nás, jak potřebujeme,
A seděl u stolu, byl v těch lázních už delší dobu, a seděl u stolu s jedním člověkem a říká, já bych mu tak nějak rád řekl o Pánu Bohu. A stále nenašel příležitost. A pak jednou ho napadlo, co kdybych mu věnoval knížku. A měl zajímavou, pěknou knížku o Pánu Ježíši. A tak mu ji dává a říká, prosím vás, to je velice zajímavá knížka a ta knížka vám může změnit život. Přečtěte si ji. On se na ní podívat, prolistovat, je tam čte Hospodin, Bůh, Ježíš Kristus. Zavřel tu knížku, položil na stůl a říká, no, teď nemám čas, ale až přijedu domů, možná, že budu mít chvíli, kdy si ji přečtu. A ten člověk říká, kdy měl více času ten muž, než právě v lázních. Kdy měl více prostoru pro to, aby si přečetl něco o Pánu Bohu. Víš, až budu mít čas. Mnohdy hovoříme o tom, až budu mít čas, budu to, až budu v důchodu. Jenom teď taková vsuvka, důchodci, máte čas? Kdo jste v důchodu, máte hodně času? Já mnohdy právě od těch důchodců slýchávám, nemám čas. Sice pravdou je, že začínám tomu rozumět, protože se dostávám nebo blížím k tomu věku a tím, čím jsem starší, tak mi všechno trvá déle, tak rozumím tomu, že důchodcům to taky trvá déle, že říkají nemám čas, protože nám to všechno trvá déle, protože jsme starší. Ale máme čas na Pána Boha. Ten Felix, my mu rozumíme, on chtěl z toho něco vytřískat, protože pak tam čteme, že on si pak Pavla ještě povolával a vždycky čekal, že mu Pavel dá nějaké peníze. Možná úplatek, aby toho Pavla pustil. Ale když mu Pavel vypráví o spravedlnosti, zdrženlivosti a o budoucím soudu, rychle ukončil rozhovor. Lidé neradi poslouchají o soudu. Co myslíte, poslouchají o soudu rádi křesťané? A poslouchají rádi o soudu adventisté? Mnohdy nechceme o tom hovořit. Ano, Pán Bůh je láska, je milostivý, to je všechno stoprocentní pravda. Ale Pán Bůh je také soudce. Co říkáte, musíme se tohodle soudce bát? Určitě ne. Vždyť on je náš obhájce, Ježíš Kristus. Mít čas na Pána Boha. Víte, když nedáme prostor a čas Pánu Bohu, aby k nám promlouval, pak všechno zůstane při starém. Když mu nedáme prostor a čas, tak všechno zůstane při starém. A to nechceme. Toužíme po nové zemi, toužíme po nádherném království, toužíme se setkat s těmi, kteří nás předešli, které jsme měli rádi, na které vzpomínáme, a toužíme potom, a to je otázka, toužíme potom, abychom byli ve společnosti Pána Boha a Ježíše Krista? Jestliže ano, najdeme si prostor a čas na Pána Boha. Ten Černoch se postavil a slavnostně řekl, to je Abraham Lincoln, můj osvoboditel. Kdyby se nás někdo zeptal, proč jsi křesťan, proč jsi adventista? Možná bychom ho měli vzít a říct si, pojď se mnou. A přivést ho k tomu pomyslnému kříži, na kterém visí Pán Ježíš Kristus na Golgotě, ukázat na něho a říct si, víš, to je Ježíš Kristus, můj osvoboditel, můj spasitel. A proto jsem křesťan, proto jsem adventista.
protože já s ním chci být v té nové zaslíbené zemi. Amen.